Hey, down anyway. Paráda. Neber si toho hňupe. Hej! Ty, nahoře. Co tam budu to tak mlátíš? Já se nemůžu soustředit. Mami. Hej, ty. Tak... Dobře. Ještě druhej. Ještě něco chceš? Já mám takový plán. Plán. Uvidíte? Ty hňupe. Abych ho do toho jenom nemlátil. Pojďte ukázat, co umí. Jo, určitě. Ani zač. Vyber si zbraň, kterou znáš za vodné. No, takže budeš mát ty palečkama. No? Mě vám pak říkala, když všechno padá. Napíváme se. Já vím, a ty začínají, že dávají kopky záleží. Ale nesmílí mu to začáko zase. Aha, já musím jít s sebou. Dámy a pánové. Princesa je alibista. Já mu to načal! Ale řekl jsem, že pod pás nesmí ty hňupe. Začal si. Podal mu se neště kuchnímu. Prosím tě, zbál si svých pár švestek, když si bubnu, jo? Já myslím, že já se budu taky matit. Ale jak máte jít zbát do bubnu? Dal si klasek a divuší do plány. Hňupe, pojď. Ale když jsi vyhrál, to pojď? Já? Jo? Co? Ale když jsi vyhrál, tak si to rozdáš s tím nejlepším debatům. Jasně, Prsku, pojď proti mě. Ty to zabijám. Ale v klidu, já mám taky svůj. Hej, ty, už mi tohle. No, to ukáž, podívej zpátky. Ale jdeš. Ty přeci. A pevnej, že? Jo, jsem pořádný, zabijám. Tak to ukáž. On nekresli, to je nemůžeš. Počkej. Vůbec, to nejmladší, že jo? To už vedej. Hele, to nápad. Ale nejdi. Já myslel, jestli se mě něco přestěl. To jo, celý den. Jo? Tak se zvykni. Ne, tak jsem to nemyslel. To jsem nemyslel. Já myslel, že jsi ukázal, že bys umění.
Jo? Je to rychlý, jo? Pomalíme. Vy ostatní, koukejte řádně, pořádně, jak se to vlastně dělá. Abyste se něčemu přiučili. Vaše kardinátka je ministr nějak koukat nejvíce, kdyby náhodou, nedej bože, já bych vás rádi bůčil znáte tohle. Takže, my zpomalíme. Vy sledujte, co budeme, jo? Ty Brian, do někoho, kdo mi to odstartuje. Ty, pojď. Pojď posilku. Víc počítat. Tak, řekni 3, 2, 1, start. Počítáš to takhle. Jo? A sleduj, co se bude dít. Jo, tak teď to slyšáš, prej. Ale prosím, já pravdu. No, takový klesnak dneska, že to vyšlo na dlouho. Tak zkusíme to trošku novým způsobem. To málem rozbil, ty skoro toho frajera stálo. Ale nedělaj, prosím tě. On se snaží celý mrtvej tam jak hňů. To mám rozběž, ty. Počkej, já se ho skončím. Kam jdeš ty? Chceš mi pomoct? Co tady děláš? Ty stojíš? Hej! A já to s tím skončím, pak se vedu na tebe, jo? Tady už to lidi! Žádný stýkání nebude! Daj si to ty hlupe. Tak, tohle máme. Později, jo, 7, tam jsou tady děti. Jak rádi, ale víte co. Tak, hej! Ten je mi pustí na mě. Vem si kortrači, už si vám mytku. To je opakovací. Ty prdě, to jsou. Pojď blíž. Ne. Tak, babičku teda mám. Takže, 1 pozor. 3 kroky vpřed. Jupe. Tak. A teď si zkusíme to nejtěžší. Víte, co musí udělat každý voják? Na popředí. Ale furt. Povej. Takže všichni pozor. Vlevo, pop. Jak dojde? Hej, anarchisto, vlevo. Tak. Vpravo, pop. Anarchisto. Vpravo, pop. Na druhou stranu. Tak ty máš bouchačku a tak jak to hledám. Čelen, tap. Vlevo,